vole, to je vody, vole. Dostal stárokrab, tak jak to žádal dobrý mrav. On na každé se zastavil a slušně si ji představil. A já jsem Bury. A dnešním dnem, víno jsem ustanovem, jsem tady pastevcem. A krávy málo dojili, ač každým dnem je vyzýval, aby kontingent plnili. Je, milé krávy, dnes mám tu čest, povědět vám, jak to vlastně s mlékem je. Skutečně, nebá se tvoří bezděčně, věřte si tomu nebo ne, lidem to chutná výtečně. Neřekl ale, co hlavní je, že čím víc mléka, tím má vyšší prémie. Leč nedbal vůbec o krávy, a krávy zase nedbali, zda zdraví je, anebo nezdraví. Čekali, ale. Zda vzpomene, že by jim mohl dělat masáž ve mene. Někdo, kdo to lépe, než kdy budit dovede a poučení